většina lidí, kteří začíná, tak tam dáváte různý indikátory a teď jako člověk to objevuje, že jo, a teď objeví nějaký Indoša. Teď dneska to není moc o knížkách, dneska to je o tom YouTube, že jo. A člověk jakoby, jak neví, jo, tak je to úplně stejný, když já nebudu vidět a jsem v těch NFTčkách. To je naprosto stejný, když jsem v těch NFTčkách. A když vlastně vidíte ten první dny, jak děláte ty hrozný píčoviny, jo. Jak prostě děláte tyhle přesně jako, protože to nevím, tak děláte přesně tu samou blbost, jako by se dělat neměla, že jo. A, takže prostě koupíte nějaký obrázek, že jo, protože něco, že jo, nějak iracionálně něco koupíte. A pak se koukáte, co to dělá, ale tak jako, když to bude jako prdel a máte aspoň zkušenost z nějakého jiného oboru, že jo, tak, tak člověk není úplný elito, že jo. Takže úplně, že by tam zaučil úplně jako nesmysl, tak to ne, že jo. Jednou, dvakrát tam při zubu, že jo, někdo mu vykrade voletku, že jo, a bacha, ty vole, takže tady to, jako, to není úplná prdel, tak pojď jako to dělat trošku jinak, jako. Ale začátku samozřejmě musíte přes držku, aby si uvědomili, jak se to dělá, že jo. A v tom tradingu a v tom vnímání těch grafů, tak taky samozřejmě máte nějaký ty Indoše, dáváte tam ty Indoše a teď prostě jdete a říkáte, tak jako ukaž, jo. A tak první jako jsou nějaký klouzáky, že jo, což jako většina lidí používá klouzáky. Jako, a neříkám, že jsou blbí, že jo, 20 klouzák, OK, 200 klouzák, OK, ty trhy jako reagují na tyhle ty indikátory, bude jak živa, reagovali, reagují, asi reagovat budou. Takže nějakou myšlenku to má, jako tyhle ty, jo. Ale když člověk začíná, tak jako to je stejný, jako jak když půjde vašeho oboru. Já to prostě vy to nevíte a já nevím ten váš obor, že jo. Takže když člověk začíná, tak říkáte, ty vole, hele, máš tam 20 klon, máš jedničku, tu ten klouzák, a používáš EMU nebo SMA. Ty vole, já jsem teď objevil weighted, já jsem objevil VMA, ty vole, VMA, ty vole, to je ono, vole, jako. To je úplně stejný, že jo. Jestli máte SMA, EMA, VMA, ty vole, nebo v dalších 50, je ještě LSMA, nevím co, VUDI EMA, ty vole, prostě miliarda EMI. Je to dost podobný, jako, že by to bylo jako nějaký úplně napozemský. No a pak, když už jako koukáte ty klouzáky, tak pak jako nezjímáte klouzáky a pak říkáte, ty vole, klouzáky jsou dobrý, ale teď jsem ti objevil ty vole věc, kámo, ty vole, MACD, ty vole, to je divergence, podívej ty čáry nahoře, dolů, ty vole, když to přeleze nulu, ty vole, longy, dolů nula shorty, divergence, podívej divergence, ty vole. Co to je divergence? No to je tady, to je vedro, jde dolů, ty vetr nahoru, tady dolů, ty vole, to je short, vole, jako. No a pak poznáte, že je samozřejmě super, když to je v trendu, tak je to super, že jo. Pak je range a je to v prdeli, že jo. A pak říkáte, no tak dobrý, tak na ty range to teda není úplně ono, ale na ty range funguje ten indikátor. A teď prostě jdete a říkáte, hele, stokastik, ten je na range, tak pojď, stokastik. A teď vám ujde ty range, a když to bude rangeovat, tak to budete vybírat borůvky, že jo, když to bude rangeovat, že jo. A to udělá trend, říkáte, ty vole, stokastik, ty vole, a ty vole, on je překoupanej, ty vole, 80, ty vole, a ten trh nahoru, a ty vole, hele, a přikoupíme, ty vole, a ono to furt jde, ty krávo, podívej, stokastik, vole, 140, vole, už 3 týdny, vole, jako. Účet prdeli a stokastika 140, vole. Jak to, že tu kurva naštou dolů, ty vole. Divergence všude, ty vole. A jo, říkáte, ty vole, tak já tak teď to nakombinuju. Teď ukážu, těm za uši, vole. Stokastik, CCI, RSI, MACD, vole, parabolik, vole, a pojď, vole. A teď jedu, a pojď, vole. A ty vole, podívej, pobyl jsem, pin bar, ty kráso, pin bar, vole. Pojď na 50% to shortnu, ty vole. Všechno sedí, vole, po short 50%. Ty vole, ty kurvy, vole, oni mi to dali o 2 tiky nad high, ty vole, to vykopli. To jsou kurvy, ty vole. Ale příště to dám, a ty vole, pin bar, dobrý pin bar, ale a teď jsem objevil novou formaci, ty vole. A ty vole, jak jsem mu říkal, engulfing, ty kráso, engulfing, no to hele, to je ono, engulfing, vole. To je ono, všechno divergence, všechno sedí, všechno svilí, všechno poráda, vole, tak pojď engulfing, vole. Dvakrát, třikrát to vyjde, pak šestkrát nevyjde, ty vole, a zase, a pak zase, a postupně začínáte jakoby zjišťovat, že o tomhle to úplně není, že jo. Je to řízení peněz. A hlavně ty indikátory, ty vám jako, ten trh nejde podle indikátorů, že jo, když se člověk pak zamyslí, jo. Z začátku jsme všichni takovýhle, že jo, všichni takovýhle, jako si každý jeli to, že jo, to je normální, jako jak, to je normální, člověk není blbej, jako když do toho jde, jako. Já bych se ještě doplnil, že bychom tě na chvíli